Dobré ráno, bratři a sestry. V neděli jsme byli svědky něčeho neuvěřitelného. Česká republika opět po 14 letech získala titul mistru světa v ledním hokeji. A tak po celé republice vypukly oslavy. Lidé oslavovali na ulicích, v domech, všude, kde se jen dalo. Byla to velká radost. Kdo mě znáte, tak víte, že i já jsem velký sportovní fanoušek a taky jsem se velmi radoval z tohoto vítězství. Co se mi líbilo na tom celém turnaji, bylo to, že ten hokej, ten sport lidí dokáže neskutečně spojit. Lidé, kteří jsou rozdílní, mají třeba rozdílné politické názory, mají rozdílné názory na život celkově, tak všichni fandí spolu, všichni podporují ten jeden tým, aby vyhrál, aby je dovedli k tomu vítězství. Všichni táhnou za jeden provaz. A po vítězném finále přišel do kabiny rovněž náš pan prezident pogratulovat týmu. A řekl slova, která mě zaujala. Řekl, vy si neumíte ani představit, jak moc důležité je toto vítězství pro naši zemi. Nejenom pro náš hokej, ale pro všechny lidi. Protože i on říkal, že si uvědomuje, jak moc tento sport lidi spojuje. A vzhledem na to jsem přemýšlel o tom, jak mnohem důležitější je ještě to, jak nás křesťany spojuje Kristus. Jak nás spojuje to, že on za nás zemřel, že zvítězil nad smrtí a že nám dává věčný život. To je něco neuvěřitelného, co nás spojuje. Ještě více než jakýkoliv sport. I když můžeme vidět, jak nádherně dokáže i toto lidi spojit. Ale Kristus skrze své vítězství, které je ještě o mnoho větší a významnější pro nás všechny, nás dokáže mnohem více spojit než cokoliv, co se stane na ledě. V 1. Janově, 5. kapitole, čteme: Neboť vše, co se narodilo z Boha, přemáhá svět. A to je to vítězství, které přemohlo svět, naše víra. Kdo je ten, který přemáhá svět, neli ten, kdo věří, že Ježíš je Syn Boží? Takže vidíme, že to největší vítězství máme právě v Ježíši Kristu. A skrze víru, kterou on nám daroval, můžeme i my přemáhat svět, můžeme i my vítězit nad světem. A tak bych nám všem chtěl přát, když ještě teď žijeme možná v té euforii z vítězství v hokeji, abychom tak stejně žili v euforii z vítězství, které za nás vydobil Kristus, které je ještě o mnohem větší a které jsme ještě mnohem víc potřebovali než jakékoliv vítězství hokejové. Protože jde přímo o nás, jde o věci naše spásy. A je něco úžasného, že právě Kristus mohl za nás zvítězit. Tak si to připomínejme každý den, nejenom třeba dneska, ale každým dnem si připomínejme, že Ježíš Kristus vydobil to největší vítězství za nás. Amen.